Vážení a milí závodníci, díváte se právě na místní sjezdovku, kterou se budete muset pokusit nějakým způsobem po dvou nebo po čtyřech, jak vám to půjde, překonat. Takže zde je pohled ze startu směrem na první metry vaší trati. Takže hodně úspěchů, veľa šťastí. Sjezdovka měří 367 metrů a její převýšení činí 107 metrů. Parkování aut je možno na tomto parkovišti a v tomto areálu se vlastně budeme celý závod pohybovat. Večeře páteční by měla být zajištěna v restauraci u Kožicha, neboli restaurace pod sjezdovkou. O, jak nízké jsou kopečky, které jsou před námi. A tady dole vidíte sjezdovku, kousek Pálkovic a vzadu se krčí místek. Právě se nacházíme na vrcholu sjezdovky a naše trať vede do tohoto lesa. Od sjezdovky vede trať modrá a bílá tímto lehce prostupným lesem. Zde se určitě budou plnit nějaké poznávací úkoly. Od sjezdovky podél lesa již poběží jenom červená trať a tady v těchto místech se bude napojovat na krásnou lesní cestu, která povede podél poloviny tratě. Dopadají méně úspěšní závodníci. A zájemci, kteří už nebudou moci, mají jízdu koňmo zadarmo. A tady už vlastně přibíhají všechny tři trati. Modrá, bílá i červená pokračuje po této cestě. Tento kopec. A ještě jsem zapomněl, že cestou budeme mít plížení a hodmíčkem. Když to absolvujeme, budeme pokračovat směrem k dubu, který nevidíte. Tak, to je on. A zpátky na kopec zvaný Babě. Kde bude odhad vzdálenosti. A tady vidíte krásné rozhledy. Místek vzadu Ostrava, Staříč je někde. Ano, tam Staříč. Takhle, tady už máme Metylovický čupek. Friedland, vzadu se krčí Lysá hora. Tady máme Ondřejníky. A tady toto místo se nazývají Pálkovické horky. Zde je rekreační středisko Kocián. A tady za tím lesem je nejvyšší vrchol Kubánkov.
Takže před vámi, závodníci, je poslední stoupání tohoto závodu a nahoře vás čekají azimuty. Jak pro dámy, tak pro pány. A pak už jenom klesání, klesání a klesání. Po kilometru a půl neustalého stoupání jsme se konečně dostali do místa, kde budeme klesat. Takhle z prudkého kopce. Krásný terén, nenáročný. Zelená trávička. Žádné chrosti. Žádné trní. Takže mylná informace, ne z kopečka. Nám se zalíbil tento kopeček. Nádhera. Nádherné vyhledy na horní konec Palkovic a vzadu vidíte Myslík. Závěr trati po této cestičce. Dobíháme ke kontrole uzlování. Kontrolování uzly. Kontrola uzly. A tady po té cestičce už se vydáváme zpátky ke sjezdovce. Červená trať bude ke konci vybíhat z tohoto lesa. Zatáčka. A končit bude v tomto bahně. Zde někde bude cíl. Hustý. Těsně před cílem budeme zbíhat z kopce. A abychom si nezpůsobili nějaký úraz, bude tady úkol dřeviny. A po jejich absolvování i hned následuje cíl. Bílá a modrá trať bude zbíhat z kopce a konec bude u těchto billboardů. A zde, v tomto úseku, bude cíl modré a bílé trati. Zapáčí.